Také my jsme poznali lásku, kterou Bůh má k nám a věříme v ní. Bůh je láska a kdo zůstává v lásce, v Bohu zůstává a Bůh v něm. V tom jeho láska k nám dosáhla cíle, že máme plnou jistotu pro den soudu, neboť jaký je on, takový jsme i my v tomto světě. Láska nezná strach. Dokonalá láska strach zahání. Vždyť strach působí muka a kdo se bojí, nedošel dokonalosti v lásce. My milujeme, protože Bůh napřed miloval nás. Dnes bychom chtěli hovořit o motivaci k nesení evangelia. Jak už jsme slyšeli v textu, který byl přečten, mnohokrát se tam objevuje slovo láska. Ale před láskou tam máme ještě dvě důležitá slovesa. Pojďme se trošku zamyslet nad tím textem a já si dovolím použít kralický překlad. A my jsme poznali a uvěřili lásce, kterou k nám Bůh má. Ta dvě slovesa jsou docela důležitá. Poznali jsme a uvěřili jsme lásce. Obě jsou v minulém čase a jsou uvedena v perfektu. Čeština tenhle tvar úplně nemá, ale vy, co studujete angličtinu, ho určitě budete znát jako předpřítomný čas a znamená to, že nějaká věc se odehrála v minulosti a její trvání pokračuje až do přítomnosti. Když bychom to přeložili, znělo by to asi takto. Poznali jsme a stále známe, uvěřili jsme a stále věříme. Ukazuje, že je to trvající aktuální stav. A tady už se dostává také ke slovu ona láska. Lidé nejdříve potřebují poznat a uvěřit tomu, že Bůh je má rád. To samotné zabere určitý čas. Bůh je ten, kdo dělá první krok, abychom jej poznali a vůbec uvěřili tomu, že nás má rád, že mu na nás záleží. Všechno ostatní slouží tomuto cíli. Asi většina lidí také pocítila to, že k evangelizaci mohou vést i jiné pohnutky než zrovna láska. Například strach, vina, pocit zodpovědnosti. Některé tyto pocity jsou dokonce založené na biblickém textu. Známý je jeden z proroka Ezechiele, kde je řečeno, že pokud prorok nezvěstuje svým současníkům boží poselství, ponese jejich krev na svých rukou. To je poměrně silná motivace. Proč říct to, co mu Bůh svěřil? I nám se do evangelizace někdy nechce. Možná máme špatné zkušenosti s lidmi, kteří nás hrubě odmítli. Stalo se nám, že lidé o to neměli zájem, že jim evangelium bylo naprosto lhostejné. Ale Bůh ví, že někdy na strach pomůže právě strach. Zkusím to ilustrovat na malém příkladu. Byli byste ochotní skočit do té známé požární plachty, kterou drží hasiči dole pod oknem z třetího patra? Já asi ne. Docela bych se bál. Ale pokud za vámi šlehají plameny a cítíte žár ohně, pak strach z ohně vám pomůže překonat strach z výšek a nejspíš skočíte. Proto také Jan ukazuje na to, že láska je to, co je trvalé. Strach může v jednotlivých situacích pomoci člověku se dobře rozhodnout, udělat nějaký rozhodný krok. Nemůže ale trvale pomáhat v motivaci a pokud je to strach nebo pocit viny, v dlouhodobé rovině mají většinou destruktivní vliv. Proto i náš text pokračuje tím, že pravá láska nezná strach. Láska dokonce strach zahání. Lidé kolem nás obvykle rychle zjistí, jakou motivaci máme k tomu, abychom je přivedli k Ježíši. Pokud zjistí, že nás pohání strach a pocit viny, rychle si spočítají, že pokud se stanou křesťany, jejich život naplní totéž. Strach a pocit viny. Jan ale poukazuje na to, že pravé poznání a pravá víra se nakonec projevují v lásce. Ježíš přišel na tuto zem a díky tomu máme plnou jistotu pro den soudu.
Strach a pocit viny možná splnili svůj účel, pokud nás popostrčili blíž ke Kristu, ale potom potřebujeme se pevně držet lásky. Je ji třeba rozvíjet a přijímat. Pokud jsme zaměnili lásku za strach nebo výčitky svědomí, nejspíš v Bohu nezůstáváme. Láska a společenství s Bohem je nádherným protikladem k pocitům, které člověk prožívá bez Boha. A jako Bůh napřed miloval nás, až pak my jsme se rozhodli pro něj, potřebujeme se naučit, že totéž funguje i v evangelizaci. Nejdříve musí lidé kolem nás poznat, že je máme rádi, protože nás Kristus miloval ještě dřív než my jej, a proto se také oni potom rozhodnou pro Krista. Jan dává důraz na sloveso zůstává. To důležité musí zůstat. A tak Jan řekne, kdo zůstává v lásce, v Bohu zůstává a Bůh v něm zůstává. Láska má zůstat. To je ta přítomnost, která má být trvalá a je v lásce spojena. Co vás motivuje k dosažení vašich cílů? No, co mě motivuje? Slušnost. A pak si myslím, že musím vyhledávat takový lidi, abych tu slušnost mohla využít. Jo, to asi tak bych to řekla. Tak jediný můj cíl je teďko škola, takže asi získám nějakého titulu. A vždycky si dávám něco, nějakou malou motivaci sama pro sebe. Myslím si, že bez motivace to nejde dneska. Tak toho je víc, asi možná určitá svoje vlastní ctižádost, touha být úspěšná, anebo někdy chuť někomu pomoct. To záleží. Motivuje mě spokojenost rodiny, práce a celkově v životě. Asi taková největší motivace. Tak v podstatě záměr celé té evangelizace vyplývá vlastně z toho, co robí Livenden. U nás je velmi těžké nějak najít vhodný ekvivalent na to, co on robí. Revivalist se velmi těžko překládá z angličtiny, ale dalo by se povedat, že je to člověk, který našel svoje poslání v tom, že chce pozbudit, oživit, prehlbit věru v Ježíša Krista u veriacích lidí. A samozřejmě zvlášť u nás, u adventistov. Jeho služba vychádza z toho, že tie štatistiky, ktoré sa robia naprieč cirkvou, sú veľmi alarmujúce. Hovoria, že takmer 90% ľudí, ak použijeme jeho slova, nečíta Bibliu a tak nejak aj podobne sa nemodlia. Takže on cítil to povolanie od Boha, aby túto službu robil a robí už 3,5 roka. Väčšinou zatiaľ pôsobil v Spojených štátoch a mám pocit, že Slovensko bola jeho prvá európska zastávka. Takže z toho vyplýva aj zámer toho, čo tu mal robiť, alebo aký výsledok mala mať jeho evangelizácia tu v Bratislave. Jednak mal pozbudiť veriacich ľudí v bratislavských zborov, našich bratov a sestry, ale jeho účinkovanie tu malo aj širší záber. Rozhodli sme sa urobiť jeho prednášky užitočné aj pre mládež. Tým, že keď bol oslovený 14-ročný tínedžer, tak sme verili, že budú oslovení aj ostatní mládežníci aj na Slovensku. Preto prvý víkend, ktorý tu bol, piatok, sobota, nedela, nebol len celoslovenský, ale celounijný. Mohli tu prísť mladí ľudia, ale aj starší, to je jedno, z celej Československej únie. A tuto možnosť využilo, myslím, okolo 80 ľudí. Aj mladých, aj starších, ale prevážne mladých ľudí. Čiže jeho prednášky boli zamerané aj pre mládež z celého Slovenska, z celej únie. A potom počas týždňa, samozrejme, tu boli aj mládežníci z Bratislavy a snažili sme sa pozvať aj ľudí, aj mladých ľudí, ktorí či už študujú alebo pracujú v Bratislave, ale ešte nie sú veľmi zapojení do aktivít bratislavských zborov alebo nenavštevujú bratislavské zbory, aby prišli, vypočuli si prednášky, mohli sa zoznámiť s miestnymi zbormi alebo ľuďmi z miestnych zborov. Takže to bolo niekoľko takých zámerov a myslím si, že väčšinou sa tie zámery aj naplnili. I vďaka jeho prednáškám.
On má tu svoju sériu 13 prednášok, plus má vždy pred jeho prednáškou má jeho manželka príbeh pre deti. Čiže naozaj sú vhodní pre akýkoľvek zbor, ktorý chce urobiť evangelizačné prednášky, kde si chcú pozvať svojich priateľov a môžu si pozvať pokojne aj deti, pretože ďalšie veľké prekvapenie bolo to, že čo ešte stúpalo, tak to bol počet detí od prednášky k prednášky, ktoré chodili kvôli príbehom manželky Lee Vendena. Takže pokojne ktorýkoľvek zbor a myslím si aj v Českej republike, či už na Moravu alebo v Čechách, ak by ho pozvali, tak budú mať veľké požehnanie. Podarilo sa urobiť priamy prenos takmer z celej série. Myslím si, že od soboty sa tieto prednášky objavovali na internete. Tie pokusy nakoniec sa myslím, že podarili natoľko, že to bolo sledovateľné, občas možno keď vypadlo spojenie. Ale ten priemer sledovanosti sa vyšplhal na 100 ľudí na prednášku počas celého týždňa. Ten vrchol bola samozrejme druhá sobota, vlastne už záverečný deň jeho prednášok, tak čo sa týka internetu, tak celú túto sobotu alebo celý sobotnejšie prenos sledovalo okolo 250 ľudí. Mojím prianím a verím, že nielen mojím, ale že aj prianím celého zboru je to, aby práve tá duchovnosť, zbožnosť, po ktorej tak všetci túžime, i vďaka jeho slovám a tomu, ako ho Pán Boh viedol pri jeho prednáškach, aby to Božie slovo nielen sme napočúvali, ale aby to Božie slovo sme aj žili. Verím, že pre mnohých ľudí to bolo veľmi pozbudzujúce a môjim najväčším prianím je, aby to nezostalo len to pozbudenie v rámci tých 10 dní počas prednášok, ale aby sa to nadšenie, tá túžba po Božom slove, po tej čerstvej a živej skúsenosti s Bohom preniesla do toho každodenného, ale aj dlhodobého kresťanského života a služby u bratov a sestier. A samozrejme, to moje ďalšie prianie, aj taká túžba a náplň modlitieb je, aby práve tieto prednášky pozbudili aj mládež k tomu, že žiť s Bohom dnes, i keď naokolo je naozaj sekulárna spoločnosť, je niečo prirodzené, normálne, krajšie a lepšie než čokoľvek, čo nám môže ponúknuť tento svet.